SPD po volbách v roce 2017 odmítlo pozvat redaktory Blesku a reportéry Blesku na své zasedání, na své akce povolební, čili dalo jasně najevo, že nemá zájem o to, aby se naši čtenáři dozvěděli, jak to v této straně chodí, a my jejich přání tímto respektujeme a nebudou ani součástí předvolebních debat. To budou živě vysílané debaty, bude o přímé přenosy a my tedy nemůžeme přijmout odpovědnost za to, co budou politici SPD prezentovat v živém vysílání. A vzhledem k tomu, že politici SPD mají velmi často problém s rasismem, xenofobií, s nenávistnými útoky, tak nechceme převzít odpovědnost. Svoboda a přímá demokracie navíc dlouhodobě maže kritické příspěvky ze svých sociálních sítí, blokuje diskutující, zpravidla neodpovídá na kritické dotazy, které přicházejí z redakcí, včetně redakce Blesku, a proto jsme se rozhodli, že budeme respektovat tuto politiku, která bude jistě SPD blízká, nevpustíme do živého vysílání.